Tak, dobrý den, jsem slyšet. Super. Tak, moje jméno je Michal Strnad a mám pro vás připravenou přednášku o CEFu. Tady nějaká agenda, v podstatě na jednom slajdu řeknu, co naše oddělení dělá. Pak se podíváme velice rychle na diskový pole a páskový knihovny. To jenom, abyste měli srovnání s tím, co přijde, s tou objektovkou, s tím CEFem. A zbytek té prezentace se bude věnovat už jen tomu CEFu. Tak a pracuji ve sdružení CESnet a v rámci oddělení datových úložišť provozujeme několik velkých CEFových klastrů. To si potom popíšeme později. V podstatě kromě toho spravujeme ještě HSM-ko, to znamená páskovka s diskovým polem a pak jedna sajta, která obsahuje jenom diskový pole. Na těch starých systémech, ty diskový pole a tak dále, tak tam jsou klasický souborový protokoly typu RFS, Samba, Rsync, taková ta klasika, co asi běžně používáte. U těch objektovek nicméně tady ty protokoly nejsou by default dostupný, jsou tam jiný protokoly. A kromě tady těch věcí provozujeme ještě plno webových, jako FileSender, OnCloud, Open Access repozitáře, LTP repozitáře a tak dále. Tak, diskový pole asi všichni znáte, jenom se to jako zrekapitulujem. V podstatě u těch diskových polí typicky vytváříte nějaký raidy, co jsou skupiny disků. Většinou si hrajete s pravděpodobností, to znamená dle velikosti té skupiny, kterou vytvoříte, je daná nějaká pravděpodobnost selhání, možného selhání, když selže jeden disk nebo dva disky, záleží, jaký typ raidu tam je. Tady to naráží na problémy rebuildu, rychlosti toho rebuildu, kdy vlastně do toho rebuildu vám ještě uživatelé jako čtou a zapisou, tím to zpomalujou a je tam samozřejmě to riziko, že další disk vypadne, nestínete rebuildovat včas. Problém těch diskových polí, jak to vnímám teda i já, je v případě těch kontrolerů, že buď máte jeden nebo typicky dva kontrolery, dva, aby když jeden vypadne, měli jste ten druhý. Často se ale stává, že ten jeden vypadl a rozhodí ten druhý. Takže to háčko úplně jako moc nefunguje. A tady je ještě potom hlavní message, ten poslední bod, kde byste někde narazili na maidy, to jsou v podstatě pole, kde máte možnost vypínat ty disky, tak to radši se tomu vyhněte. No, ten koncept na jednu stranu vypadá lákavě, že ušetříte peníze, ale v podstatě to nefunguje. Ty disky jako není dobrý vypínat, zapínat furt. Že? Tak, páskovka. Tady máte vysoké kapacity, větší kapacity než u disků. Je tam ještě typicky nějaká komprese. Pásky se výborně přemysťují, že vytáhnete to z toho driveu a můžete to odníst někam domů nebo do trezoru. Takže můžete vytvořit takhle jako offsite, jako zálohu a v případě potřeby zavoláte technikovi a to zase z toho domu přiveze. Výhoda toho je, že můžete taky ty pásky dlouho skladovat. Udává se, že 15 až 30 let, taky ale záleží na tom dalším bodu. Jestli tam nebudou nějaký problémy na úrovni jako magnetického pole, velká vlhkost, nějaká vysoká teplota a tak dále. Velký problém těch páskovek je ale sekvenční čtení, což si jako většina lidí neuvědomuje. Vlastně, když potřebujete přečíst nějaký soubor a na té pásce je třeba až na konci, tak vy musíte přečíst celou tu pásku, až dojít na konci k tomu patřičnému souboru. Ať si vemte, že ten soubor může být rozházený na více pásek a všechny ty kousky jsou na konci. Tak ono to může trvat velice, velice dlouho, než to vlastně celý poskládáte dohromady. Tak, co se týká toho čtení, tak vlastně to čtení tam dělají drivey. To jsou vlastně čtecí a zapisovací mechaniky, znamená, když vlastně chcete něco přečíst, tak řeknete, chcete nějaký soubor, se dá v databázi, ten ví, že je na dané pásce, páska má nějaký ID, vyjede robot, najde ID na té pásce, vytáhne to, vloží to do toho driveu, tam se to přečte. Ten drive je typicky další úzký místo, protože jich máte omezený počet, třeba plásnu 5, 10,
On si to rozmyslíte jich kupovat příliš mnoho, protože jeden stojí půl milionu. A taky často se měnějí, to jsou dosti poduchový. A těch robotů je tam taky dobrý mít víc. Abyste jako, jestli jste někde neviděli páskovku zevnitř, vlastně první, když jsme zprovoznili páskovku, tak jsme si pustili kameru a koukali jsme, jak tam ten robot hezky jezdí, taky jako zajímavý. Tak to teda zhruba nějak vypadá, prostřed je ten robot s tím ramenem, kde má jakoby tu ruku a může chňapnout tu cartridge, tu pásku a vložit ji potom do drive. No a když spojíme ty diskový pole, spojíme tu páskou knihovnou, tak dostaneme něco, čemu se říká ASM systém. V podstatě jde o to, že máte několik týrů, znamená ten rychlej týr, ten přední týr, kde jsou ty disky, ty diskový pole. Zatím jsou ty pásky, které jsou pomalejší, ale jsou vysoce kapacitní. A v tom ASMku máte běžně teda nějaký migrační politiky, říkáte, kdy ty data se budou migrovat z toho rychlého týru na ten pomalejší. Většinou je to, když prostě ten soubor jako dlouho nikdo neobsluhuje nebo nikdo se 30 dní nepřistupuje na ten soubor, tak se řekne fajn, asi ho teďka nikdo už potřebovat nebude nějaký pátek, tak ho hodím na ty pásky. Samozřejmě se tam můžete vynutit politiky, když prostě to pole se blíží k zaplnění plácnu 80%, tak automatika vyhodnotí, že fajn, migruju přesto i jiný soubory, nejenom ty starý. Když tady to celé teda pospojíte, tak tam vlastně na základě toho, co jsme si nějak jako řekli, tak tam máte problémy typu, že ten recall z těch pásek může být dost pomalej. Kvůli tomu sekvenčnímu přístupu, kvůli tomu, že ty soubory můžou být na konci, ale když máte vlastně ten HSM systém pro mnoho uživatelů, a nemáte to jenom pro sebe, jako pro jednu firmu, ale nabízíte to uživatelům, tak oni se přetahují o ty drivey. Vy tam nemůžete říct, že tady ten uživatel má jako přednost nebo něco takového. Jo, navíc do toho máte servisní věci. Musíte kontrolovat ty pásky, jestli jsou jako v pořádku. Musíte je mergeovat. Znamená, když jsou někde jako sparse jako místa, tak je dáváte jako dohromady na třetí pásku. Jo, máte tam plno takovýchhle servisní věcí a tohle všechno se přetahuje. Servisní věci s těma uživatelskými. Takže v konečném důsledku, když ta páskovka bude hodně přetížená, tak výsledku se nemusíte nutně v konečném čase ani dostat k tomu čtení. Což je blbý, když potřebujete jako rychle udělat recovery a manažer vám jako tlačí, jakože už to mělo být včera. Jo? A když třeba chcete ještě 100 terabajtů nebo petabajt, nedej bože, tak to můžete jako tahat třeba měsíc z té páskové knihovny. A pak ještě zjistíte, že tam třeba jsou nějaké chyby. No a tady ty systémy typicky teda jsou ještě doplněny nějakou bandou frontendů, znamená ty servery, kde vlastně jsou nějaký ty protokoly, jak jsme říkali, to NFS-ko, Samba, FTP-čko, a tam ty uživatelé přistupují, tam vlastně oni vidí ten file systém. Pro ně je výsledku transparentní práce s tím file systémem i s tou páskovkou, oni přistupují na nějaký soubor, ten tam je inode, ten tam vždycky, ten se nikam nemigruje. Přistupují na ten inode a pak jenom čekají, buď takhle, když je to na tom disku, a nebo čekají dlouho, když se to tahá z té pásky. Tak to je jenom, jak to vypadá ještě v Ostravě. Páskovka je tady na té straně. V podstatě vypadá to jako, že to je v reku, ale není to v reku. A ty v reku už jsou servery klasické. Tak. Teď asi teda tušíte, co jsou teda ty ASMka, ty diskový pole a ty páskovky. A teď se budeme postupně dostávat k tomu, proč jste asi přišli, ohledně těch objektových technologií. A zkusíme se to nějak potom i jako porovnat. Tak, objektovka, tam teda žádný diskový pole typicky nejsou, jako můžou být, ale řekl bych, že to je velice špatný nápad. Velice špatný nápad je tam dávat i tu páskovku. To potom sami ucítíte, až se potom budeme dál bavit. Správná objektovka, jak to beru já, je hodně serverů s hodně diskama a protože jsou propojený navzájem, tak musíte mít brutálně silný spoje mezi nima. Výhoda tady těch technologií, že jsou strašně chytrý, aspoň to všichni tak jako tvrdějí, a klaster sám teda udržuje nějaký definovaný počet replik, nebo hash code, to si řekneme, co to je hash code za chvilku.
Zatím teda můžete si přečíst ten vtip, jestli je tam si to čitelný. Já mám na každý mý prezentaci s Stefem, mi to přijde fakt dobrý. A ten vtip teda náraží na to, že v podstatě tady je odolnost té technologie na úrovni, teda pokud to navrhnete správně, že nejenom jste chráněný proti výpadku jednoho nebo dvou disků, ale výsledku i proti celého serveru, reku, a když budete mít teda i jako cluster repliky, tak jste chráněný i proti výpadku jako celý site. Tak. Až jsem teda říkal hodně serverů, hodně disků, silný síťový spoje, tak abyste měli nějaké tušení, jak to teda třeba vypadá u nás, tady to hodně, tak u nás máme tisíce jako disků, třeba jako běžně klaster má 2000 disků, rotačních disků, do toho je pár stovek jako SSDček, NVMEček pro systémy a pro urychlení zápisů. Servery, ty starší, každý má 4x10 gigabit, ty novější 2x25, přemýšlíme o stovkách. To začíná být sranda. Hodně CPU, paměť minimálně 256 giga na každém stroji. A samozřejmě potřebujete, aby ty uživatelé taky jako mohli využít ten klaster, když už je takhle jakoby nabušený, tak směrem ven je typicky n×100. Zase nějaká další propagační fotka? Ano? Používáme. Na urychlení zápisů. Takže NVMEčka, SSDčka jsou před těma rotačníma diskama a urychlují zápisy. A na rotačních diskách nepoužíváte Bluestore? Takhle. Kdybyste Bluestore měl přímo na těch rotačních diskách, tak smyslem toho Bluestore je primárně urychlovat ty zápisy. Takže chcete mít na rychlejších médiích, než jsou ty disky rotační. Takže dáte na SSDčka nebo NVMEčka. Takže tam projde zápis a pak to propadne na ty rotační disky. Tady je teda ukázka sajty, která má 33 petabajtů, takže tohle, co tam vidíte za náma, je 33 peta. Abych třeba neřekl, že tam je toho tolik, ale je. Tak a už teda jako tady se bavíme o objektovkách, tak bych asi měl aspoň nějak zběžně zmínit, co je ten objekt. On je to takový zase obecný jako pojem, správná odpověď na všechno v této technologii objekt. Výsledku je to teda nějaký stream jako bajtů, který má jednoznačný identifikátor a má hodně metadat. Hlavní rozdíl oproti jako klasickým třeba jako souborům nebo tak, je, že prostě tady v té objektovce nemáte nějakou hierarchii. Nemáte adresáře, máte všechno flat. A to řekneme potom později, je to speciální algoritmus, který vlastně umožňuje to vyhledávání. Jo, protože tady by default nemáte nějaký metadatový server, pokud se nebudeme bavit o speciálním protokolu, co tam bude dál, nemáte metadatový soubor a musíte jakoby vidět, kde je teda a rychle. Tak flat strukturu jsem říkal, hodně metadat. Možná tady na čase zmínit rozdíl replikace versus ArrayScode, který jsem letmo jenom zmínil. Replikace v podstatě je teda, že vemete ten objekt a zreplikujete ho ještě třeba jako dvakrát. Takže ho tam máte typicky třikrát. To je jakoby v podstatě výchozí politika. ArrayScode je chytřejší. U ArrayScodu neděláte takhle jakoby tupě ty repliky, ale je to něco na úrovni toho dynamického RAIDu. Jo, máte hodně chunků, některé chunky jsou jakoby navíc. Ty, co jsou navíc, vám vlastně říkají, že ty můžou ještě vypadnout, jakmile ale vypadne nějaký z těch, co tam není navíc, tak jako špatný. A těch chunků můžete nastavit hodně. Jo, dá se s tím jako dost jako pohrát. Když porovnáme jakoby tu režii replikace faktor 3, ta výchozí jako replika, můžete mít samozřejmě víc, jo? I míň, a míň bych teda určitě nedělal. Faktor 3, tak to máte vlastně, řekněme, režie 300. 100% primární data, 200% jakoby ta režie. U ArrayScodu, když to nastavíte dobře, můžete mít 1,5, 1,3, takže to je 150 nebo 130 jakoby procent. Jo. Je 100 je 100. Je furt jakoby ta primár, takže máte 30% jako overhead nebo 50% overhead u ArrayScodu. Ale záleží, jak to nastavíte, jo? To jenom, jak to nastavím typicky my. Jak těch objektovek, těch technologií je samozřejmě víc. Ten CEF je jako velice populární z toho důvodu, že
je prostě za tím silná komunita a oni to jako velice dobře tlačí. Jediný, co tam je problém, tak je dokumentace. A to je asi problém více softwaru. Takže budete často třeba chodit jako do kódu se podívat, nebo budete četovat s vývojářima. Tak když půjdete do té dokumentace, tak vlastně první obrázek, co na vás asi jako vypadne, tak je tady ten. A ten v podstatě říká, že tam jsou tři protokoly, jsou ty v tom šedém. Rados Gateway, ten obsluhuje S3 a Swift. S3 možná znáte z Amazonu. Tady ta naše S3, ta CEFová S3, je v podstatě do nějaký úrovně kompatibilní s tím Amazoním S3. Pak je tam RBD, což jsou vlastně blokový device, síťový. Něco jako iSCSI, si znáte, akorát je to mnohem rychlejší a má to mnohem víc funkcí. A není to tak extrémně náchylný jako na latence. Jestli jste někdy zkoušeli připojit iSCSI přes půl republiky, tak to asi moc nefunkovalo, tady to funguje o trochu líp. Ale samozřejmě ta latence tam taky stingá dost. To bude dělat vždycky. A třetí protokol je CFS, což vlastně je se návrat těch POSIXových file systémů. Takže je to emulace POSIXového file systému nad objektovkou. Doporučuji primárně S3 zvážit RBD třeba pro virtuály a další věci. Se k tomu dostaneme za chvilku, asi nemá smysl to teďka na začátku rozebírat. Jinak teda pod tím celým je Rados, což je tento Do Magic Here, vlastně, který se stará o ty repliky a ten self-healing a tady ty všechny jako věci, co chcete mít od toho hodního klastru. Tak, objektovka, tady jsem teda nějak sumarizoval, na co se to asi teda hodí. Vy vlastně, když máte minimálně v tom našem případě jako ty tisícovky disků, tak my to nastavujeme tak, že čteme ze všech nebo zapisujeme ze všech. Tím pádem máte brutální jako readový a writeový jako možnosti. Tohle se typicky teda potom jako hodí nějaký na disk to disk jako zálohy. Na rychlou obnovu, jak jsem tady říkal, u té páskovky byste se mohli jako pěkně počkat. Tady vlastně můžete šáhnout si na ty data rovnou. Výsledku si můžete rovnou připojit i pod tu aplikaci, kde jste je ztratili, pokud tam teda jako máte ozalovaný všechny do toho CEFu. A aplikace nad tím může jako v klidu pokračovat. Je to vhodnější i pro živější data. U té páskovky asi cítíte, jako, že to není úplně dobrý, jako na extrémně živý data. Tady je to lepší. Na nějaký archivy, tady je potřeba to vždycky jako zvážit, protože ty archivy typicky bývají koncipovaný tak, že tam to leží třeba 5-10 let, tak jestli se vám to jako vyplatí na těch riscích, tak aspoň minimálně zvolit erase code. Ale zase můžete ty data kontrolovat. Jo? U té pásky je to problém, že vy vlastně nemáte moc prostoru v rámci těch volných driverů, abyste třeba včas kontrolovali data. Chcete ty data zkontrolovat jako rychle, kontrolovat si často a rychle opravit. Jo? Takže jako tady u toho to dává smysl, že ty archivy nebo cokoliv jiného, prostě když máte na ty discích, tak je můžete furt jako kontrolovat a když tam bude nějaký otočený bit nebo něco takového, tak prostě ten CEF to opraví. Tak, dobře. Možná se zeptám S3, kdo kdy použil, ať už Amazoní nebo jinou. Super. Tak asi tušíte, že ta historika se čím dál víc jako rozšiřuje i do aplikací, kde by to třeba ani nečekal. Případně je to Swift a ten je spíš takový jako pro OpenStack a další věci. Tak ty blokový zařízení, to si řekneme ještě za chvilku víc. Ano? Jsme slyšeli jenom část S3 versus Swift. Já jsem Swift teda testoval jenom na začátku, když jsme zkoušeli ty různé technologie a protože to byla víc taková jako OpenStacková věc, tak jsem do toho úplně moc nezabořil. Já si myslím, že principiálně dle návrhu v podstatě ty protokoly můžou být stejně rychlý. Protože jsou obsluhovaný v podstatě téměř stejně. Takže spíš záleží strašně moc na tom klientovi.
pokud použijete jako běžného klienta, jako Albacete Slim, jako od Amazonu nebo S3CMR, tak to bude, i ta S3 bude pomalá. Jo, jako pro nějaký běžný stanice jako asi dobrý, ale jestli chcete jakoby zálohovat velký data, chcete vytížit třeba 10 gigabit nebo 40 gigabit, tak musíte mít klienta, který udělá víc paralelních spojení a jako dělá chunky, jo, a trochu se s tím jako pohraje. Jo, ale to se dá právě dělat na úrovni Swiftu stejně tak dobře jako na úrovni té S3, takže si myslím, že z mého pohledu odpověď je, že v podstatě oba můžou být stejně rychlý. Ale záleží na implementaci. Tak a teď teda spíš nějaký zápory té objektovky, jak to vidím teda zase já, že tam máte toho hodně hardwareu, tak vám samozřejmě dost jako často bude umírat nějaký ten hardware. Jako tady jeden disk, tady pět disků, tady server, tady paměť, tady procesor, tady síťová karta a tak dále a tak dále. A když jako budete mít třeba 80 serverů a těch 2000 disků a to je jenom jeden klaster, tak prostě během toho týdne tam určitě něco vyměníte. Jo, jako to. A samozřejmě, jakmile ten klaster bude jako starší a starší a bude mít víc jako najeto, tak se to bude stupňovat. Že jo? Takže potřebujete to hodně jako hlídat. Detailní monitoring, jako nestačí jenom kontrolovat, jestli ten server je nahoře nebo dole a jestli jako pinga nebo nepinga. Asi chce jako kontrolovat jako úplně všechno v podstatě. Jako jo. Chce kontrolovat teda i ty síťové latence. Jo. Tam, jak máte ty spoje mezi těma strojema, tak nějaký záchyby jako packet loss, jitter a takhle vám tam udělají strašný nepořádek. A nebo i jeden pomalej disk. Jak jsme říkali, že čteme nebo zapisujeme ze všech disků naraz, tak ten nejpomalejší vám to rozbije. Znamená, pokud je tam nějaký disk, který je jakoby jako nějaký zombík, jakoby, že ještě je v systému, ale už má nějaké chyby a už jako stoupá latence na síku a tak dále, tak tohle vám strašně rozháže ten zbytek toho klastru. Takže musíte hlídat i latence na jednotlivých discích. A když prostě nějaký disk je takový jakoby divný, tak ho radši vyřadit a reklamovat. A samozřejmě, jak tam máte hodně hardwareu, hodně disků, tak všechno se točí a žere to energii. Takže dneska není moc populární, jak se plácá na energie, tak si to taky rozmyslete. Jinak teda je to taky komplikovanější technologie. To jste asi taky jako tak navnímali z toho asi, že tam bude jako víc věcí, než jenom jako tady pustíme NFSko a uživatelé hrajte systém. Je tam toho víc. Ta technologie sama o sobě toho plno řeší, ale samozřejmě je potřeba ji taky jako hlídat a vidět, jak co tam jak funguje. A hlavně je teda udělat správný návrh toho klastru. Tady je to dost jako kritický. Budeme se ještě o tom povídat dál. Tak a možná jedna nevýhoda, která může někoho dost spálit, je, že tam ještě není plně implementovaný dual stack, takže na začátku si musíte říct 4 nebo 6. Nicméně tohle se netýká těch bran, těch, který poskytují tu S3 a Swift. Ty jsou na dual stacku, ale RBD a ten CFS, tam si musíte rozmyslet, na čem to postavíte, ten cluster. Tak jenom asi tak velice rychle sumarizace, ta páskovka versus objektovka. Ta rychlost je tam asi jasná, že jo? Škálovatelnost, no, u té knihovny to taky jde. Jako koupíte další RAM, kde bude další 1000 jako cartridge, další roboti, další jako čtecí mechaniky, jako taky se dá, jo? Ale pak to většinou naráží zase na limity jako toho migračního softwaru a je tam plno další specifik, takže jako není to úplně ideální. Odolnost proti výpadku, to RAIDu asi sami víte, jak to tam probíhá, ty rizika jsme si nějak taky nastínili. Ten CEF, jak právě čte a zapisuje ze všech, tak on je schopen velice rychle to dopočítat. Máte silný servery, hodně CPU, hodně paměti a čtete data ze všech, tak rychle dopočítáte data. Nebudete čekat dny, ale jako třeba minuty. Záleží, kolik dát, jo. A říkal jsem větší nároky na znalosti adminů. Je to složitější technologie, takže už to není jenom jako, že to tady zapojíme a necháme to žít. A musí se s tím trochu něco dělat. Tak, já teda ještě budu potřebovat do vás, jestli tady někdo z vás půjde na workshop, který bych doporučil. Na konci bude čas a místo napsáno.
tak teďka bych do vás snažil nějakou teorii ještě, kterou tam budeme nějak používat. V rámci toho softwaru je komponenta, který se říkají monitory. Ty vlastně spravují celou mapu toho klastru, takže ví, kde co je. Musí být v quorum, to znamená 1, 3, 5, 7, nebo měli byste být v quorum, jako ve dvou se blbě dohodnou, který z nich je down, ve čtyřech taky. Jo, takže lepší mít jako lichý počet, ideálně 3. U těch monitorů je potřeba se hlídat ještě víc, než kdykoliv jinde, asi jako místo na disku. Když budete mít nějaké recovery, vám vypadne třeba celý server, třeba půl peta, jo, máme velký ty servery s hodně diskama, tak třeba výpadek jednoho servera půl peta. Tak během toho recovery, toho dopočítávání, pokud to nejste schopný rychle ten server nahodit zpět, ten monitor strašně moc věcí si zapisuje lokálně, protože komunikuje se všema velice jako rychle a dost rychle spotřebovává místo na disku. Kdyby se to nechali jako takhle několik dní, tak jako ten monitor můžete zasekat. Stop monitoru není dobrý, takže jako, že by byl v tom stavu. Samozřejmě jako na každý Linuxový mašině a nejenom Linuxový mašině si musíte hlídat systémový čas. Takže abyste měli všude správně nastavený čas, správnou zónu, správný čas. Monitory jsou jedny z mála, co asi můžou běžet na virtuálních strojích. Pak ještě manažery, ale všechny ostatní komponenty už bych nedoporučoval. Samozřejmě, když máte fyzický stroje, tak jako je to lepší na fyzickým, jo, ale třeba z pohledu migrace vám může vyhovat víc jako virtuál. Manažeři, jak jsem říkal, ty můžou být taky na virtuálech. To jsou v podstatě takový doplňovače toho monitoru, že aby ten monitor nebyl příliš, jakoby, by neměl příliš mnoho funkcí, jo, aby to nebyl takový gruber, nějaké hnusné označení to ne, a prostě aby neměl příliš mnoho funkcí, tak se to některé funkce vzaly a dali se do jiné komponenty, který se říká manažer. Takže ten nějaký věci přebírá. V podstatě tím pádem, pokud chcete mít funkční cluster, tak byste měli mít ty monitory a ideálně nějaký ty manažery zprovozněný. Primárně teda poskytuje různý API pro Prometheus, Zabbix a když chcete jakoby třeba ovládat to přes nějaký jiný rozhraní, tak to budete ovládat přes to MGR-ko. Nevýhoda těch manažerů je, oni výváři o tom ví a předělávají to, že to teďka jde v režimu aktiv-pasiv. To znamená, když ten aktiv spadne, tak přechází pasiv do aktivu. A nicméně tohle chvilku trvá, ale další problém s tím je spojený, že nemůžete dělat nějaký load balancing. Všechno to jde na jednoho manažera, to může být lehce přetížený. Ale tohle výváři ví a už to přepisují, takže bude to aktiv-aktiv výhledově. Dobře, na spuštění je jednoduchý. Z logického hlediska to dává smysl dát na stejné místo, kde máte monitory, ale může to být i jinde. Tak, OSDčka, to jsou ty vlastně démoni, co spravují ty samotné disky. To typicky vás zajímá asi úplně jako nejvíc. Tohle, ty démoni už by teda neměly běžet na virtuálech, ideálně, že jo? rovnou na tom, v tom systému, na tom bare metalu. Tady jsou docela velký požadavky, nebo když to někdo čítá poprvé, tak řekne, že to je docela náročný, že vlastně pro ten disk musíte alokovat jedno virtuální jádro, minimálně 4 GB paměti, když mu dáte víc, tak to bude lepší. Raidy bych tam teda vůbec jako do toho nedával, takže v podstatě byste dělali několik vrstev jako redundancí, jo, a to nedává smysl. A důležitý je ty disky nezdíle s něčím jiným. To znamená, že budete mít nějaký systémový disk a máte tam ještě volné místo, tak vás může napadnout, že to volné místo použijete jako na OSDčko. Tak to prosím nedělejte, protože se budou vlastně hádat. Z jedné strany půjde ten CEF, z druhé strany půjde systém. Jo, a tohle není dobrý. A jak jsem říkal, je nejpomalejší místo v tom klastru vám vlastně definuje ten výkon celého klastru. Takže nedělat to. Ty boostery, to jsme tady už říkali. Ty boostery primárně slouží na urychlení zápisů. Primárně zápisů, na readit to v podstatě nemá téměř vliv. Jedině, kdybyste měli nějaký mix read-write-ovej, ale na čistý readit to nemá vůbec vliv. Pozor na velikosti disku, když budete kupovat disky, tak abyste tam neměli 2 terabajtový a pak 10 terabajtový.
protože pak musíte dost upravit crashmapu, což je ta logická věc, která říká, kam se ty data budou placeovat, jo, protože byste měli dost jako imbalanced ty data. Jo. Ideální je mít plus, minus stejně velký disky. A třeba i stejný počet disků na každém serveru. Jo, nemusí to být úplně jako do puntíku, ale jako nemít tam příliš velký rozdíl. Tak a tady je teda potřeba si potom hlídat, aby ty disky se příliš nezaplnily, protože pokud se dostanete na nějakých 85 nebo 90%, tak ten cluster jako řekne stop. A pak teda musíte buď přidat disky, nebo nějaký data smazat, nebo s tím něco udělat, nebo upravit ten threshold, ale jako s tím velice opatrně, to je tam jako cíleně daný. Jinak ty OSDčka je dobrý šifrovat a to šifrování je spíš ale z pohledu reklamace. Prostě máte zašifrovaný každý ten disk, ten datový disk v tom CEFu Luxem a když prostě ten disk jako jenom řeknete, že je špatný, ale ještě jako žije, tak ho odpojíte z CEFu a místo toho, abyste ho wipeovali, jo, tak prostě jenom pošlete na reklamaci, protože to máte zašifrovaný. Barány jsme tady říkali, to jsou teda pro S3 a Swift, kromě toho teda umějí i BitTorrent, to jsem ji neskoušel, takovýhle srandy. Tady vlastně pro tu S3 a Swift musíte mít speciální půly, jinak to jsem ještě neřekl, co je půl. Půl je v podstatě agregace objektů nebo agregace nějaký storage, jak to říct jako správně. Jo? No je to jako složitější, ono se to pojiště s placement groupama, ale v podstatě půl definuje jakoby velikost, co tam můžete do toho půlu jako uložit, řeknete, že třeba kvota bude 500 tera nebo něco takového a ten půl je roztáhnutý přes polovičku disku nebo přes všechny disky. Můžete na tom nastavovat politiky, jo? To je důležitý říct. Na tom půlu nastavujete politiky. Tak, jinak v té S3 máte typicky takové jako věci jako tenanti, což je jenom nějaká skupina. Máte tam buckety. Bucket je jenom top level adresář, jo? Ono to zní jako magicky, ale to v podstatě jako je ten top level adresář, leč tam ty adresáře nejsou, jo? Jsme říkali, že tam adresáře nejsou, jsou emulovaný, jo? Ale jakoby z pohledu toho uživatele to vypadá jako to top level adresář a do toho si můžete ukládat už potom, co potřebujete. Ty brány jsou obsluhované, dřív to bylo Apachem, pak Civet webem, teď je speciální Beast backend, který je rychlejší, už dle názvu. Samozřejmě ty brány potom chcete mít taky nějak jako chráněný proti výpadkům, jako když třeba jedna brána bude přetížená, tak nějakým klientem, tak mít tam nějaký load balancing, nějaký failover a tady ty věci. F5 je moc drahá, H-proxina bych řekl, že je naprosto dostačující, rychlá, funguje to. A pokud to uděláte dobře s ExaBGP, to už tak, kdyby to někoho zajímalo, tak můžeme vedle probrat, jak vlastně dělat z mýho pohledu takový svatý grál load balancingu. Žádný pacemaker, žádný dělat srandy, ale všechno dělat na úrovni jako BGPka. Ale to je nad rámec té prezentace, takže už tak vedle. A jinak ty brány samozřejmě mají různý API, a takže se na to můžete připojit přes jako nějaký Python bindingy, Perlovský bindingy, cokoliv. A můžete si na tím dělat, co chcete. RBD, to jsou ty blokové zařízení, jak jsme říkali, něco jako ala iSCSI, ale je to rychlejší, má to víc funkcí. Je to by default fin provisioned. Můžete resizing dělat i za choru, takže uživatel řekne, já bych potřeboval víc jako terabajtů, tak mu to můžete resizovat v podstatě jako i za choru a on potom zavolá XFS Grow nebo něco na úrovni jako file systému, aby se mu to změnilo i u sebe. Můžete dělat různý snapshoty, childy, flatteny a tohle primárně teda používá OpenStack nebo jiný cloudový jako technologie, ale můžete to používat i vy jako klienti, příkazové řádky. Pozor na mazání velkých imageů, tohle, když smažete petabajtový jako image, tak je to docela sranda, protože to vlastně začne mazat miliardy objektů z těch všech disků a je to zábava to sledovat. Vyvolá to slovo psy a v podstatě trochu to ten cluster jako zpomalí. Všechny ostatní operace. Tady ty image můžete mirrorovat. Můžete mirrorovat z jednoho clusteru do druhého, nějakou automatikou. Může to být synchronní nebo asynchronní. Synchronní samozřejmě ale zpomalí jakoby ty zápisy, když budete zapisovat na jedné straně a čekáte na potvrzení zápisu na druhou stranu, tak to je potom pomalejší. Můžete mít asynchronní s nějakým zpožděním, třeba i v řádu hodin,
pozor na saturaci linky, a to teda neplatí jenom pro RBD, ale i pro tu S3-ku, pokud použijete dobrýho klienta. Jak jsme jste říkali, to RBD jako vytíží klidně 10 gigabit, klidně i víc, 40 gigabit, takže pokud máte pro vaši univerzitu nebo instituci desítku, jenom desítku, a jsou to úplně všichni, tak pozor na to, abyste to jako nepřetížili, jo? Takže nějakou VRFku nebo něco si tam jako vymyslet, no. Tak, CFS, jenom teda jenom zmíním, to je ta emulace toho POSIXového file systému. Celkem mě zarazilo, že vlastně ten CEF na začátku nevzniknul z důvodu S3-ky, jako té objektové technologie, nebo toho RBD, což je taky jakoby postavená věc na to objektovkou, ale z důvodu toho POSIXu. Že vlastně ten CEF vzniknul a první, co tam měl v sobě, tak je CFS. Jo, trochu mi to zarazilo, čekal, že to bude úplně naopak. A dobře. Takže pokud budete ale potřebovat teda z nějakého důvodu, S3-ka vám nestačí, RBD nechcete, tak můžete použít POSIX svoje file systém. Není to plná palba, ale má to jenom nějaký základní operace, co umí běžný POSIX. Můžete si to teda mountnout přímo někam do file systému. To v podstatě ale můžete do RBD, do Linuxu si připojit, nebo někam jinam. Můžete to připojit přes Fusco, cokoliv. A kdybyste nechtěli, nebo jste nemohli připojit to CFS přímo jako do systému, tak nad tím můžete udělat jako export NFS-kovej, jako Ganesha, ne starý NFS-ko, a případně i Sambu. Podporuje to nově i více file systémů, tohle dlouho bylo unstable, experimentál a tak. Vývojáři se bali to dát jako do produkce, už je to production ready nějaký pátek a funguje to. Takže můžete mít i více file systémů v rámci jednoho klastru. Můžete tam mít různý subvolumy, na subvolumách i na těch samotných file systémech samozřejmě můžete dělat snapshoty. To funguje taky velice dobře, ty snapshoty můžete i teďka nově i hodit na jiný klaster, jako zálohu, taky dobrý. A pokud byste potřebovali, tak to mít třeba i Hadoop. Rozumí, CFS. Tak ještě nějaká základní, aspoň nevím, kolik tady mám ještě věcí. Jojoj. No dobře, možná tady ty extrémně technický si nechám na začátek toho workshopu. A já přejdu asi na to, co vás zajímá trochu víc. Třeba, jak tam teda dělat tu síťařinu. Jo. To je úplně jako to nejdůležitější, jo, že to možná přeženu. Jo. Je to fakt jako kritický. Když uděláte blbě síťařinu, tak jako už to nějak nespravíte pořádně. Jo. Ten klaster se vám rozbije, jo, a nebude to fungovat. V podstatě potřebujete teda správně dimenzovat ty linky. A nejenom ven, vám jde o to, co je vevnitř. Když budete mít teda, řeknu, nějaký menší klaster a směrem ven do internetu bude jenom desítka a vy budete všude používat ty repliky mezi těma serverama v rámci toho CEFu, tak si musíte uvědomit, že ta, pokud někdo bude k vám posílat data tou desítkou, tu plnou desítkou, tak vy vlastně vyvoláte na pozadí v tom CEFu mezi těma serverama 30 gigabitů. Že vy tam máte ty repliky třikrát, jo? Takže trojnásobný jako provoz mezi těma serverama. Takže musíte správně dimenzovat linku ven a podle toho dimenzovat linku jako uvnitř. To se pojí s tím bodem public versus internal network. Jo? Dual stack, že tam je částečně, co jsem říkal. Ještě tady je dobrý možná zmínit ten firewalling, když budete mít hodně serverů, tak můžete tam mít jako IP tables, můžete tam mít FO tables, ale u těch velkých datových toků bych řekl, že to má dost velký dopad, nebo není zanedbatelný na ty přenosy, takže můžete zvážit, pokud budete mít switche, typicky máte switche jako předtím, tak to celý vzít, znamená vypnout IP tably, vypnout FO tably a ten firewalling dát na ty switche na hradlový pole, kde je to mnohem rychlejší. A máte jedno místo, kde to vlastně nastavujete. Nastavujete to na 60 serverech, což je oprus, i jako i s Puppetem nebo s Ansiblem, ale máte to na jednom místě a hlavně na těch switchích je to vykonané mnohem rychlejší než v softwaru, jako na těch Linuxech. Monitoring jsem říkal, kromě ale klasického monitoringu teda potřebujete i jakoby nějaký performance. Kontrolovat, jak jsem tady zmiňoval, ty latence těch disků, latence těch sítí. Takže vám nejde jenom o to, jestli něco žije nebo nežije, ale
Jde vám taky o to, jak je to rychlý, jestli to splňuje tu vaši baseline, nebo co si jako definujete. Jo? Jestli to není mimo ty běžné průměrné rychlosti. My u nás teda zatím teďka jedeme v režimu icinga na ten klasický monitoring, to znamená žije, nežije. A na ty performance metriky máme Prometea s Grafanou, to je asi taky dneska dost populární, takže to asi znáte. A pak máme ještě interní věc od našeho kolegy Tomáše Košnara, to je G3, která vlastně hlídá porty na těch všech našich switchích a tak dále. Přetížení portů na switchích a všechny tady související věci. Ano? Jasně, zatím ne, ale to přijde. Tak, monitoring. Jasně, důležité ještě zmínit, co se týká té sítě, tak jumbo framey. Typicky, když nastavujete nějaké takové technologie, tak tam zapínáte podporu velkých ranců, znamená 9000 jako bajtů, že jo? A tohle je potřeba si políjet, aby se to měli všude. Znamená mít to všude v celé interní síti a pokud to chcete mít i směrem ven, tak po celé cestě až tomu klientovi. Jestli nějaká cesta nebude mít, nebo jeden bod po cestě to nebude mít nastavený, tak to bude problém. Jo? Takže hlídejte si jako MTUčka, abyste měli správně nastavený. Když budete chtít jako jumbo, což teda, jak jsem říkal, doporučovaný, tak jako všude. A teda ten monitoring musíte teda hlídat i tu síť, hlídat ideálně i ty switche nějakým způsobem. To ještě jako se snažíme taky nějak ladit, kromě té G3, jakoby co z toho dál jako vytáhnout. Že tu ještě bude hodně práce kolem toho. A deployment. Jak vlastně teda to celý nasadit? Můžete použít se Ansible, který už ale není podporovaný vývojářema. Už je podporovaný jenom jako komunitou, už to udržou. Nicméně teda ten workshop, který bude, tak jsem dělal přes Ansible, protože to je rychlý to nasadit. Můžete použít Puppet, to bych nedělal, to jsme zkoušeli, to bolí. Chef nepoužívám, takže neznám, ale CephAdml, což je nový tool od vývojářů, který oni dost tlačejí. Tak my jsme byli nedávno na velké konferenci mezinárodní a tam se právě zeptali, kdo to používá. Tak dá ruku nahoru. A moc jich jako úplně nebylo. No. Takže, a pak jsme se o tom s nima bavili, jako že jim to úplně jako moc nefunguje. No. Ani jako na testingu, na tož jako v produkci. Takže bych to úplně nedělal. On to teda vytvoří kontejnery, což mi nevadí, ale v podstatě vůbec to nefunguje. Jo. Základní deployment jako ne. A pak je tady ještě další možnost, pokud máte Kubernetes cluster, jakože budete mít Kubernetes cluster pro ten CEF a nic dalšího, že nebudete pro ten CEF používat ještě něco jiného, tak můžete použít RUG, který vám to vlastně celý ten CEF jako vytvoří. Jinak my nepoužíváme už teďka nic z toho jako produkci tady z těch nástrojů a v podstatě to dělám manuálně a máme nad tím plnou kontrolu a tohle funguje dobře teda. Jo. Bych doporučil, ale můžete se rozhodnout pro něco jiného, to nechám na vás, jenom z mý strany bych to doporučil. Upgrady je taky sranda, když máte prostě mnoho serverů a ty tam máte tisícovky těch démonů, jo, tak jako tady vám třeba ty nástroje jako CephAdml, kdyby fungovaly, můžou jako dost pomoci, jo, řeknete, a teď mi to celý upgradeu a já jdu na kafe, jo, a přijdu a teď on 2000 jako démonů upgradeovaných, nebo jeden, dva třeba neprošly, tak dobrý. No, to nefunguje, takže jako to musíme dělat manuálně, no, takže jako upgradeujeme celý stroj, zkontrolujeme, restartujeme, modlíme se a zkontrolujeme, jestli to naběhne. A tohle jako funguje dobře, jako jo, ale je to náročný na čas. A je to trochu takový, jako, že to nechcete dělat, jo, ale musíte. Ano. Ne, manuálně. Jum update. Tam makače vzadu dva máme, si to taky dělají. Bracha a Jirka. Ne.
Jako děláme to postupně, zase na druhou stranu nad tím máme plnou kontrolu. A když vlastně restartujete ten server, tak jako pak zase chcete chvilku čekat, než doběhne recovery, protože zase chvilku nebyl dostupný. Jo, že jako máte na tím kontrolu, ale v tom počtu těch strojů už to není jako příjemný. No. Ale má to tu výhodu, že fakt to máte pod kontrolou. Tak, jsem to stihnul, 30 sekund plus, tak to ještě dobrý. Tak, tady mám tady pozvánku na ten workshop, cefují řemeslník. Je to od 1 hodiny v A218. Měl jsem teda nějaký požadavky, co mi přišly na mail, jestli by to nešlo i vzdáleně. Je to možný, teď už jo, ale záleží, kolik lidí přijde do té místnosti. Primárně jako prioritu budou mít lidi, co přijdou teďka do té A218. Pokud nás budou nějaký virtuály, tak určitě pošlu lidem, co pojedou vzdáleně. Udělám však na to nějaký chat, stream z toho má být, takže to by snad mělo být v pohodě a uvidíme, jak to zafunkuje. No. Jak na tom workshopu každý, kdo přijde, tak dostane 4 virtuály. Jeden je jakoby uživatelský, 3 jsou jakoby ty cefový, to znamená, už je tam hotový cluster. Ta instalaci dělat nebudeme, že to je prostě podle návodu, to by nikoho nezajímalo. To je taky jako skopírování příkazu. Spíš jakoby ten cluster je trošku poškozený, a pak tam jsou nějaké úlohy, jako kromě těch na opravu, že máte něco speciálního nakonfigurovat, co se jako třeba v produkci jako dělá. Jo, v těch jako velkých klasterech nebo v těch zajímavých use casech. Takže pokud by vás něco takového zajímalo, tak doražte v 1 a můžeme se na to podívat. A jsem si nemohl nějak odpustit, asi jako všichni, kdybyste chtěli do našeho týmu, tak jako hajrujeme taky. No. Tak jo. Kdybyste něco chtěli teda ohledně, jestli teda, je to streamovaný, že jo? To znamená, kdyby někdo ze streamů chtěl ty virtuály, chtěl se nějak jako přidat, tak prosím na tu dolní mailovku mi pošlete požadavek. A pokud teda ty virtuály budou volný nějaký, tak vám je zpřístupním. Případně ty virtuály ještě můžu nechat třeba do pondělka, nebo vám nějaký vytvořím nový. Jo? Nějak to vymyslíme. Tak jo, tak to je všechno za mě. No.